Hola, hola, Mezopotámie volá. Vítám vás u dalšího dílu ze hry Nabukadnezar. A minule jsme se naučili péct chleba, chovat kozy pro mléko, nosit vodu ze studní a třeba také vyrábět keramiku. No a dneska to vypadá, že se naučíme něco málo z logistiky, protože musíme zásobovat naše město, takže určitě si řekneme něco o karavanách a vypadá to taky na nějaký monument, že si postavíme první chrám. Tak už to asi moc dlouho nezdržujme a pustíme se pomaličku teda do kampaně. Kde jsme skončili minule? Tak když se podíváme, tohle všechno už máme za sebou a jsme konkrétně ve čtvrté misi, řekněme, a je to kultura Uruk. Tak pojďme si něco k tomu říct. Cíle 2000 populace, počet domů běžných 32 a jeden chrám. Kultura Uruk. Tak je považována za jednu z nejdůležitějších epoch v historii Mezopotámie. Během tohoto období se objevuje mnoho vynálezů, které měly velký vliv jak na oblast Mezopotámie, tak na celý svět. Začíná se používat hrnčířský kruh, dochází k velkému rozvoji písma a hlavně se objevují první městské státy. Datuje se do období mezi 4000 a 3100 před naším letopočtem. Nevíme jistě, jaké státní struktury fungovaly v tomto období, neexistují také žádné důkazy, že by existovala říše v čele s městem Uruk. Nejpravděpodobnější je, že existovaly politické struktury mající nejblíže k městskému státu. Přesto je jasné, že během kultury Uruk dochází k velkým změnám v mocenských strukturách. Postupně dochází k vytváření vládnoucích vrstev, které získávají moc ve veřejných institucích. To je spojené také s rozvojem ikonografie jakožto nástrojem na podporu těchto vrstev. Zatím nevíme jistě, jestli tyto vládnoucí vrstvy a s nimi spojené instituce byly spíše palácového nebo chrámového typu. Neexistují však důkazy, že by tyto instituce řídily většinovou populaci v otázce produkce. Ekonomika měst byla stále v rukou jednotlivých domů, které mohly dosahovat velikosti od velkých veřejných institucí až po malé rodinné organizace. A teď něco málo k Uruku. Uruk bylo město založené v průběhu 5. tisíciletí před naším letopočtem. Během 4. tisíciletí sehrává důležitou roli v urbanizaci Mezopotámie s populací mezi 30 tisíc až 50 tisíc obyvatelí. Podle sumerského královského seznamu bylo také sídlem legendárního krále Gilgameše. Město zaniká v průběhu 7. století. Během kultury Uruk dochází k obrovskému rozvoji veřejné architektury v tomto městě. Chrámový komplex zasvěcený bohyni Inanně zabíral plochu více než 4000 metrů čtverečních. To je obrovský posun od předcházejícího období, kdy největší známý chrám dosahoval rozlohy pouze 280 metrů čtverečních. Je to další jasná známka velkého nárůstu schopnosti organizovat pracovní sílu a materiál v tomto období. No, na mapě vidíme, že se teda budeme držet jihovýchodně v Uruku konkrétně. Tak, nějakými městy už jsme si prošli, tak se do toho pustíme. Samozřejmě normální obtížnost. No, uvidíme, co nás teda čeká, co na nás hra trošku připraví a vybavne. Tak snad to nebude něco brutálně těžkýho. Tak, jdeme na to. Král Enmerkar tě pověřil velmi důležitým úkolem vybudovat město Uruk a v něm velkolepý chrám pro bohyni Inanu. K tvým službám, můj králi. Dobře, tak máme tu Gilgameše, který prý mě nebude moc zdržovat a jenom mě představí nějaké nové funkcionality. Jasně. Tak, že mě nepovede za ruku, jo? Dobře, dobře, tak se podíváme teda, co na nás čeká. První mechanika jsou karavany. Jak jistě víš, tak dosah přepravců může být velmi omezující a nedovoluje ti převážet zboží na velké vzdálenosti, ale právě na to jsou ty karavany a ty přepravují zboží mezi skladišti na libovolnou vzdálenost a stejně jako u prodejců se jejich trasa nastavuje ručně. No, pak tu máme monumenty. A to jsou ohromné stavby, které vyžadují mnoho surovin pro postavení. Na druhé straně jsou ale poté nádhernou dominantou tvého města a poskytují velké zvýšení prestiže. No, to chceme. A to nejlepší na nich je, že si je můžeš postavit zcela podle svého návrhu a vkusu. No, to radši nechám spíš jakoby předvolené na hře. Defaultní takzvaně. A to je pro tentokrát vše. Užij si stavění. No, děkujeme. Takže podíváme se, jak to tu vypadá. No, něco by tu málo bylo.
Tady máme ty karavany. Takže, jasně. Jo, takže tam je to prostě mezi skladišti, to věřím, že chápu, a ty monumenty, jasné, že tady tímto způsobem se mají řešit. Dobrá, dobrá, no uvidíme, jak to půjde teda. Když tak si necháme poradit samozřejmě od nápovědy ještě raz. Tak a teď to musíme tady pořešit hlavně po stránce úrodné půdy, takže... Co chceme? Rozhodně začneme rostlinou, tady úrod, jakoby rostlinnýma zkrátka věc má, takže asi nějak takhle to by šlo. Tak ukaž, jak to půjde. Tady máme 18, 18, bomba. A tady dalších dáme 18, 18, takže 18, 9, ok, takže tady nám to určitě nevyjde. 30, 34, 36, to bylo hodně, hodně na hraně. Počkat, už si to možná odpauzujeme, ať nás to tady neotravuje. Tak, ještě cestu samozřejmě si sem dáme, klidně tímto způsobem. Takto šikovně, tak. Ne, budovu ne, jo vlastně ano, tak toto můžeme, nebo my jsme ji chtěli, spíš jsem chtěl to zničit tímto způsobem, ať mě to tu neruší, a takhle třeba to udělat. Tak to. Tak, to je pro mě lepší. Takže nemáme zaměstnance, jasně, to se pořeší v příštích pár okamžicích. Tak, tohle přesně jsem tu potřeboval. Tak, ať mě to tu neruší, tady tyhle nesmyslné cesty zaklikatěný. Uděláme si tu trochu lepší smysl toho. Tak, tohle by bylo. A teď, někde musím udělat domy, že jo? A taky hlavně skladiště. Dobrá, dobrá, takže jak my to vymyslíme? Dáme si tu určitě skladiště. Asi bych to viděl možná někde. Jo, tady bude na pšenici. Takhle, pěkně. Přemýšlím, jestli tady, tady. Jo, tady bude druhé. Tak a teď, co potřebujeme dále, tak jsou pekárny. Tak, raz, dva. Raz, dva, klidně. Tak, výborně, to by bylo. Jedna věc, tak tady všechno zrušíme a necháme tu čistě jenom pšenici. A tady naopak všechno zrušíme a dáme jenom chleba. Tak, dobré, dobré, to by bylo. Možná ty chleby by nebylo špatné tu udělat ještě te přestřížet, jak na schvál, tak počkat. Vás tu posunu o jedno vedle totiž. Tak, tady tu cestu můžeme zrušit a posunem to všechno o jednu. Tak, řadu. Dobré. No a tím pádem... To je co, že si to můžu sem dát? Perfektní. Tak a tady to taky zrušíme a dáme teda jenom chleba. Tady taky zruším, dám jenom chleba. Tak jo, a hlavně udělám cestu, že tady. Tak, perfektní. Takže to by bylo. Tady to pak bude jenom od té... Váš, počkat, tady mě to... Napadlo to udělat takhle. To je vždycky, že člověk něco udělá, tyjo, pak to celé překope, že to je opravdu úžasné. A jednu cestu takhle, jo, a tady už se dá postavit druhé skladiště, takhle. A taky všechno zrušit, nechat pšenici, jo. Teď nevím, jestli to tam dosáhne, jak se to zjistí, dá se to tu nějak očefovat, kam to až dojde. Tak, to jsem tu asi... To mě nezajímá. Tak, kolik vy máte ještě těch políček? Máte tu ještě nějaké 35. Takže když si dám třeba tady 36. tak je to, vypadá... Jo, výborně, tak to máme, super. Tak jo. Takže to by bylo. To by bylo, to by bylo. To máme teda jídlo pořešené, teď by bylo dobré pořešit mléko. Tak, mléko bychom mohli začít možná tvořit tady. Takže zase uděláme teda to, že tu budeme potřebovat skladiště, určitě. To asi uděláme, přemýšlím, tady.
Tímhle způsobem prašná cesta půjde zde. Tak a uděláme si tu pěkně tak trochu vedle rostlinné farmy. Takže kaž, tady by to mohlo hezky vylít a tady, tady taky. To jsou rostlinné, že? Teď jsem si uvědomil, že to je blbě. Rostlinné totiž nechcem. My totiž chceme samozřejmě živočišné. Tak. Takže živočišné, hop hop. Tak pojďme na to. Pěkně to tu nachystáme. Takže tady bude 18. Bude 20. Tady bude takhle 36. Dobrá, a doufám, že tady mě to vyjde. To tu dělá trochu neohrabaně. Tak, tady je 12, tady je 27. Tak, no moc se mi to nelíbí teda, tak počkat, musím to trochu pozměnit, jo, udělal jsem to trochu tupě. Takže, když takhle to udělám, tak to a vás taky. Až. Je to stejný, teď jo, že? Tak, prašná cesta, takže dvě, jo, vypadá to snad dobře a tady teda teď pořeším. Tady jsou tři, takže takhle. To je hrozný hybrid, co tu dělám, ale vidíte, že to bude snad dobré. 22, 30, 33, 35. 37, to už nebylo potřeba, tam ta jedna, ale co už. Takže nějak takhle. Tak a tady teda podobným způsobem taky uděláme. Tak, počkat, to jsem nechtěl, ty. Co mi to tu už překrývá. Tak, 24. Tady to bude víc pohodě, no. Tady to není jako zas takový problém. Takhle 28 a 36, jo, něco takového prostě, to půjde, ne, že ne. Tak, takže to máme teda takový jakože základ, jo, vidíme, že tady to už problém nebude v rámci ničeho a teď teda ty domy. Tak, kde vás mám udělat, ty brďo? Já si to v podstatě vás můžu udělat, kde potřebuju, takže možná někde tu a... Ukaž, dáme 10. Jo, asi takhle nějak. Tady dáme dalších 10. Tak, krása. No, to bychom měli. Teď, jasně, posadníci, vítám vás, pojďte dál. Tak, skladiště uděláme. Jedno, druhé. Tak, prašná cesta. Tak, co je důležité, tak určitě taky tržiště. Uděláme raz, dva. Tak. A následně toto nechcem. Tady bude teda 12 těchto. Tady bude 12 mléka. Toto tu nechcem. Toto tu nechcem. A tady taky 12. Tak. Krása, krása. Chtěl by to nějak kopírovat, ale to jsem se ještě nenaučil. Takže tohle, tohle, tohle. A zase 12. Tak. A dalších 12. Super. Tak to by bylo. Teď jo ještě, tady budeme to přivážet, to už si chystáme ty karavany právě. Výborně, máme nachystáno a odsud se to pak bude, jo, tady něco zakážem, takže určitě tu nechcem nic z tohohle a chcem tu čistě jenom mléko a s tajma se bude mléko vyvážet, jo, to samé tady. Tak a jenom vyvážet, super. A tady naopak se bude zase jenom vyvážet chleba, tady to vlastně řešit, jak kdyby nemusím, takže to je v pohodě. Dobrá, takže máme těžký nedostatek lidiček, ale to bude, ne že ne. Tak a ty karavany, že by to chtělo možná, aby jsme si to dopravili, kam je potřeba, to se dělá tady v logistice. Tak, teď. Myslím, od kde je postavím, jestli třeba někde tady vedle, jo asi jo, tady dáme karavanu,
Tak a jdeme na to. Takže první si budeme vozit chleba. Tak vezmeme chleba, vezmeme ho odsud sem. To bude vozit jeden. A pak by mohl jít sem, sem. Tak to máme chleba pokrytý. Pak budeme chtít samozřejmě mléko, takže první mléko. Raz, dva a raz, dva. Tak to máme tohle. No. Jo, a to samé teda ještě by se hodilo. Jo, to vlastně neřeším, super. Tak, výborně, mléko máme. No a tady teda teď prodejce chleba bude chodit třeba takhle, takhle. Dobře, tak to nevyšlo. Tak počkat. Takže takhle ne. Bude chodit takto, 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 takhle a takhle třeba. To vyšlo, to bude chleba. Chleba uděláme i tady. Tak, aby nám tu kolegyně chodila teda tímto způsobem, ukáž, dobré, aha, tak možná to šlo udělat takto zjednodušeně a efektivněji, ale nevadí. No a mléko teda bude nosit odsud, semhle, semhle, jo, všechno důležité, aby to bylo všechno zelené, což je. Tak a tady taky uděláme ještě na mléko. Výborně, takže tak, tak a tak. Aha, tady to nevyšlo, vidíte, takže to nechcem. Takže nějak takto, takto, ne, to je úplně to, já mám na hovno, takhle fakt ne. Tyjo, tak jsem normální, počkej. Takto, jo, to už je lepší, ne, furt mě to nevyjde do prdele. Tak počkej, asi jsem to udělal tady moc nízko, takže takhle, když to udělám, takhle, takhle, jo, tak už to jede, super. Tak fajn, takže chleba už se nějaký vyrábí, že jo, nebo teda spíš peče. Tak tady už to taky je na dobré cestě, lidí máme furt nedostatek, ale teď nám se tu hodně nahrnulo nových podnájemníků, když to řeknu takhle. Takže je to na dobré cestě. Tak pro nás stěžení je, aby sem došli chleby a mléko. Výborně, chleby nějaký došli, ona to tu roznese, tady máme nedostatek čeho? Čeho? Dobře. Takže paráda, další mléko na cestě, super. Co určitě mě tu trochu chybí, tak je možná takové, nevím jestli teda to chybí nebo ne, ale takové to prioritizování, jo? Že bych třeba, to bylo ve hře Zeus Master of Olympus, že jste si stanovili, že třeba primárně chcete prostě například průmysl na jídlo, nebo že jste chtěli třeba logistiku obsluhovat, jo, nebo tam byly různé jako styly, to tu třeba není. A já teď nemůžu dát, aby prostě byli všichni primárně vlastně lidi se starali třeba o chov anebo pěstování, jo. To bych třeba teď udělal prvně, pak bych trochu snížil ten stav a narval to do skladiště, aby zase to, co bude vyrobené, pak se už přelilo právě. To tu dělat nemůžete a proto opouštěj, ne, neopouštějte nás. Takže v tom je trošku komplikace, že já teď vlastně nemůžu tohle regulovat, jo, ale musím spoléhat na to, že až se to pomaličku prostě rozjede, což aktuálně zatím teda moc nám samozřejmě nefunguje, jak jde vidět, ale je leden, tak za chvilku se začne, jasně, tady už se začne valit, už to zasývají, tady vedle palmy dělají, tyjo, pšenici. Tak, lidé se vracejí, no vidíte, no, to moc dlouho netrvalo. První se na nás vysrali a už jsou tu zase zpátky, nemáte kde bydlet, co? V poušti se bydlí na hovně, na hovno, tak jdete radši zpátky. Je mně to jasný. Tak, paráda, tady se nám to zelená krásně, ta úroda. Tady máme kozy, pěkně. Kočišná farma. Tak, mléko jezdí, to je paráda. Jo, máme toho mléka hafo, takže to je dobré. Tak, chtěl by to ještě teda ty další tady trochu rozvinout a bude to lepší. Teď nemůžu vlastně stavět, no můžu přistavit pár domečků teda ještě, ale aktuálně je to spíš o tom, jak se to všechno rozvine. Hlavně teď ve formě teda, jo, tady už valí ty pekárny, já to tu mám trochu nad, jakoby naddimenzované, ale ono to potom samozřejmě se využije na maximum. Tak, pěkně to posklízejte, to bude pšenice,
Až to pěkné nebude, tady vidíme teda, že ti jedou na 10, jasně, ti mají 10, super, takže teď už se budou rozvážet do dalších a už jedou všechny pekárny, super. Tak, teď to začne být takový těžký masokombinát na chleba teda, což nedává moc logiku, ale víte, jak to myslím, jakože prostě velká výroba. Tak, paráda, no a, a je po pšenici. A můžem čekat zase rok, je kreteň. Tak, dobré, takže teď už jenom děláme chleby, perfektní. Tak, tady ten chleba proč nejde? Vynosíte chleba, dělej s těma oslama nebo mulama nebo co to máš a okamžitě to zamakej. Tak, dovez to. Tak, další lidičky jdou. Super, a už máme trošku nezaměstnanost, 11%, což je furt lepší, než nemít dostatek lidí. Máme přes tisícovku lidí. Takže toto by teda bylo na dobré cestě. Aha, oni zase odešli, nebo co to je, kam jdete vy sráči? Potřebuji zkrátka to doplnit, no. Ale jo, už se dělá zase další chleba. Ale jako taky. Dobré je to, dobré je to. Tak, vidíme, že už se to tu trošku nakupuje. To je právě potřeba hafo. Tak, tady ženská, zatím než obejde tady zatáčku, tak už nezbyde mléko tady na tyhle. To je škoda. Ale jo, ti to ještě mají. Ti to už taky perfektní, no ti to zatím si můžou nasrat, tak možná do té nádoby. Ale dobré, další mléko, další chleba, no vidíte, to vypadá úplně nádherně. Tak, nesem, nesem, pojďme. Už se to stabilizuje, 14%, super. Tak, ten nenese vůbec nic, jo, ale tady se vylepší domečky, perfekto. Jo, tak a máme všechny. Super, takže už jsme zvládli ten chudý dům vymakat na max, takže to je dobré. Tak, takže to je fajn, že už bude mě teď dostatek lidí na to, aby právě pro nás makali se vším všudy. A můžeme se dále věnovat třeba právě keramice, že jo. Takže případně teda, kdyby jsme měli málo toho, té pšenice a tak dále, tak můžeme samozřejmě to zavalit ještě víc, ale myslím si, že to je docela zbytečné, že tu máme, vidíme, že pšenice ještě docela zbyla, jo, a chleby jako jsou nevyužité v podstatě, takže tam by to nemělo být nějaký zásadní problém. Tak, ti to tady valí, to je v pohodě. Jo, myslím si, že to máme rozjetý jako základ pěkně. Tak, takže pojďme se podívat, co tu máme nového. Zavlažování zatím nepotřebujeme vůbec, paradoxně teda, že jsme si poradili i bez toho, ale máme tu samozřejmě nějakou keramiku a vodu a takové věci. Studnu právě. Tak, studna, to se hodí. Asi si ji dáme, možná, přemýšlím, asi sem tady za... Dáme si tímto způsobem tady pěkně. Tak. A tady ženská nám to roznese. Takže takhle. Takhle. A takhle. Ne, to nevyjde, dobře, ale nevadí, můžeš jít. Dobře, tak to určitě nepůjde, takto. Jo, takže nám to tu pěkně nos, tu vodu. Tak, uvidíme, jestli to zvládne obnosit celé to mini městečko. Vypadá, že snad jo. No. A teď studna valí teda a teď půjdeme na ten jíl a tak dále, tady ty další potřebné věci. To bychom si mohli rozmakat někde asi tady spíš ze začátku. Přemýšlím. O, možná tady člověče zrušíme to mléko a dáme si tu... Dáme si tu keramika, že se to bude nosit a bude se vyvážet. Tak, co zas? Jo, tohle, ty to neřeš, kámo, prostě to dělej, jak se ti hodí. Jasné, toto, chápu tě. Takhle, jo, nos to jenom tímto způsobem. A... Odsud sem, jo. Zbytek neřeš. Tak, to máme. Keramika bude tady. Ve velkém a začneme teda dělat trošku ten průmysl. Keramická dílna a cihelna, dobrá. Takže keramickou dílnu začneme asi valit tady ve třech provedení. A důl na jíl, ten bychom mohli dělat tak mimo skály teda, asi tady. Aha, tak počkat, aby nám to vyšlo.
Jasně, takže počkat, tady to se mi nelíbí. Tady asi. A takto. Jo, nemáme lidi, nevadí, všecko bude. Tak, tohle by bylo. To nebude problém. Tak, počkáme teda, až se nám lidičky zase trošku nakupí. Tak, mi se možná nenakupí, protože já potřebuju teda ještě hlavně tak tohle udělat. Super, tak, aby se udělala nějaká ta keramika, že jo. A tím pádem vemu keramiku. Tak, a ty budeš chodit odsud sem a odsud sem, jo. Tak, budeš tam vozit keramiku. No, vidíte. Tak, zatím tam nic není samozřejmě, protože se všechno teprve dělá, ale už to valí, už to valí. No a jak se nám to vylepší, tak už bude zase lépe. Tak výborně, už tu mám nějaký čbánek. Dobré je to. Vidíte, hrnčířství valí. Jo, líbí se mně, že ty chleby a tak už zvládáme totálně. Mléko jakž takž. No, mléko taky úplně v pohodě vypadá. A teď už jenom teda tam dostat ještě tu keramiku, ale už tu je, to je dobré. Keramika už tu je. To je dobrá zpráva. Tak, ještě mě tu zajímají ty chleby. Jo, vypadá to dobře. To mám fajn. Tak jo. Takže jak, jo, a ještě bych ji mohl roznášet, že? Takže potřebujeme ještě udělat prodejce teda keramiky, protože bez toho asi těžko to bude mít úspěch. Takhle a takhle. Super, tak to máme. A to stejný potom tady, jak se to dodělá, takže vememe. Tak, jedna baba, druhá, třetí. OK, tak počkat. Takhle, super, tak máme to. Výborně. Tak, tady zatím keramika ještě není, ale musíme si počkat, všecko bude. No, už se nám krásně zlepšují, už máme běžné domy. To už je ten tříhvězdičkový. Takže tam už se mají lidi dobře, už mají chleba, mléko, keramiku i vodu. Tak a blížíme se ke 2000 populace, takže to je na dobré cestě všechno. Tak to potřebujeme. Tak a tady teda by to pak chtělo určitě udělat možná ještě, jde to tak trochu pomalu, takže možná to zvýšíme a dáme tu keramickou třetí dílnu. Tady pak, ano, nejsou lidi, chápu, ale všechno má svůj čas. Tak oni zase ti lidi dojdou, protože se tu začne zase vyvíjet k lepšímu ten dům. No a vidíme, že už sem nabíhají, až to pěkné není. Velký zájem. Tak paráda, no a lidi už máme, skvělý. Takže to by bylo. A ještě by to určitě chtělo teda ty cihly a tak dál, ale to vymyslíme. Přemýšlím, tady možná někde. Tak, nachystáme si, protože musíme udělat ten chrám ještě, že jo? Takže, kde bychom ho mohli ten chrám pak udělat? Takže, no, to je docela velký, ty brďo. Jsme udělali, tady to nejde. Takhle. Úplně předtím. Hele, opouštějí město. Nehroďte ho, nehroďte to lidi. Zase se to zlepší. My teď asi evidentně tu nemáme nějaký zdroj. Že ano. Tady máme všechno. Které ty baráčky jsou na hovno? Třeba tady tento, co mu chybí? Keramika, jasné. Keramika bude, musíte počkat, to není jen tak. To se není lusknutím prstů. Tak, další vidíte, už je tady nádoba. Tak, další druhá, krása. No výborně, ukáž, můžeme se podívat statisticky, jak si vedem. Tak pšenice na nule, jasně, protože teď se nedělá. Teď to jenom. A už to sklízíme, dobře, a tady, jasné, máme velkou spotřebu, ale to se hned zlepší. Jakmile budeme mít možnost trošku navýšit počet obyvatel, což se právě děje.
Tak, chleby jedou. Dobré, já jsem rád, že chleby a mléko už máme pořešený jako takový základ. Takže tam jsme v klídku. Ještě by to fakt chtělo tu keramiku trochu více. Máme 3%, možná právě nějakou tu keramiku by nebylo špatné ještě udělat. Jo, a musí být někde tady, aby to vyšlo. Třeba tady, ale zase sem. Ale jo, můžeme to udělat klidně zde. Že tady, když to uděláme, tak už je to daleko. Možná tady udělám dvě a hotovo. Jo, uděláme to tady. Tak. To chce kolik? Tak 30 lidí, že? Tady moc lidí chybí nám. Malinko, ale dobré to bude. No, aspoň se to trochu zavalí. Protože tady bez problémů se těží jíl ve velkém. Tak, paráda. Hezky to tam naboste. Tak, tady ti dokonce ani nepracují. Zase opouštějí město. Já vím, nemáte furt do čeho si dávat vodu, že jo, podobně, ale to všechno půjde, musíte jenom vydržet. Se nám to rozvine, no vidíte, už to zase nosí tady keramiku. Už zase jdete zpátky, no vy jste debili, není lepší chvilku počkat prostě a pít z ruk, než furt chodí tam a zpátky, že se vám to tu nelíbí. Tak už jste zase zpátky ti magoři tady. Jo, toho mléka tady už máme dost, to je paráda. Ale asi nebudu dělat další sklad, to je celkem zbytečné, protože je důležité, aby toto bylo vlastně pořád plné, to je ideální, jo. Samozřejmě se na to těším i pomocí právě tak, keramiky, takže zase to zavalíme. A jak jsme na tom s lidma? 55. Tak, právě bych potřeboval ideálně tu udělat ještě. Jo, tam je nedostatek zaměstnanců a oni potom nemakají, jak mají. Dobře, že to navýšíme, jo, toho se nebojím. Tak, ty dojdou zase další lidi, to nám krásně pomůže zajistit trochu ten chod. Máme 1%, tady jsem přemýšlel právě, že bych jako zneužil toho, že bych tu začal vyrábět. Tak. Ještě víc. Toho jílu, nebo těžit spíš, já nevyrábět, ale těžit. Což by nám mohlo pěkně pomoct. Tak, dobré, už to jede. Super. No, tady už domečky se zlepšují, co to jde, to je paráda. Tak, ještě kdyby teda i ty keramiky, tak jako krásně makali na 100%. Máme jenom dva čbánky, tyjo. A dobré, už to zase se to trochu rozváží na lepší a lepší úrovni. Taková uspávací hudba trochu, ale to tak odpovídá té naší situaci s keramikou. No, ale tak jako jsme tam nějak někde kolem 20% mínus. Tak snad to zlepšíme. Jo, by to no trošku zlepšit, ale potřebujeme prostě ještě pár lidí. Případně můžu tady tu budovu deaktivovat. Tak, aby nám to přidalo lidi tady. To mě teď napadlo, že bych to mohl třeba udělat. Zas opouštějí. Vy nevděčníci, táhněte do prdele. Tak, oni stejně za chvilku dojdou, jo, protože v té poušti buď chcípnou, anebo prostě se budou muset vrátit. Dobré, no dívejte, kolik sem jde lidí, jo, prostě. Ty vole, dobrý. Už to valí. Pojďte, jasně, tady je místa dost. Když tak můžete být v pokoji po 10 lidech. Tak, důležité je, že tady se nám to trochu rozjíždí, jo, a to je to nejdůležitější. A já teda toho zneužiju trochu a dám výrobce hned i tady dalšího, protože to prostě fakt potřebuji zavalit a tady tím pádem to zaktivujem a jedem na plné obrátky, mám jenom 3%, takže krásně to využijem, ať to jede na 100%. Máme 5 keramických dílen, to je
Dobré, a myslím si, že teď to pojede. No, vidíte, už to valíme krásně. Super, no, tak se mi to líbí. To už je jiná básnička, co? Ta už tady nezdí odvážet. Dobré, dobré, voste to bahno, nebo co to je, jíl. Z toho uděláme tu keramiku. Dobré, dobré, perfektní. Tak, tady za chvilku, no, jako trochu to trvá, ale zasobují to docela dobře, hoši. Tak při horším tu pak ještě uděláme další jíl. Ale tady třeba mě znervozňuje, že to nejede. Takže my asi máme 3%, jo? To znamená 45. 45. A vás tu je potom kolik? Na začátek 80. No, to není moc dobré. To je docela hafo. Ale dobré, jako už se to rozjíždí líp a líp. Což je ta příjemnější zpráva. Tak, bude ještě pár lidí, nebo ani ne, už jestli už to máme maximální. Jo, ještě je tu chudý dům, takže ještě se tu dá určitě to vylepšit. Takže počkáme ještě, necháme to tak trošku. Jo, teď já se můžu podívat, že tady mám běžných domů 18, že jo. Tak, ale teď vypadá jasně, dojdou další lidi, to je perfektní. Takže to je super zpráva. Tak, městečko se zase rozroste. No a máme 8% nezaměstnanosti, takže máme krásný prostor na to udělat další důl. Tak super. Což je paráda. A 7%, takže máme dalšího. No a máme to krásně zajištěné ze vším všudy. Takže to je super zpráva. No a teď to teda si myslím, že už bude mít pokryté bohovsky, jak se říká. Krásná práce. Tak, teď věřím, že už to máme všude na max. Takže za chvilku doufám, že i tyhle keramické dílny, protože tahle už má dva, no to je zatím malinko, ale ta má 10, to je super. To má 0. Dobré, ale tady už to jede, tady už to fakčí, tady už se hulí z komína. A ještě táto teda tady strádá, ta by chtěla taky samozřejmě vyzásobit. Ale dobré, dobré. 20. Dobré, běžný dům 20, to je super, už se to zlepšuje, ta situace. Tak, všechno bude. No, vidíte, teď už tady krásně přibývají ty keramiky, takže to už je dobré. Teď, jak to sem nahodí, tak si myslím, že to vyzásobí celé město, tyjo, tak to je perfektní. Bomba. Tak jsme na dobré cestě teda se pomalu potom přeorientovat na tu stavbu chrámu. Chrám, kde ho postavíme? Možná tady někde vedle, nebo těžko říct. Najdeme nějaké šikovné místečko. Tak, kolik tady je? 8. Dobré, takže tím pádem, jak se to tady pořeší, tak buď to půjde, asi to už půjde sem, jo, takže se nám zapojí do výroby další dílna. To je právě to, co potřebujeme a chceme. Tak 8, no, ještě jim tam přihoďte. Dobré, už 9, paráda. No, při první, no, při další potom už bude to mět plný stav a už by to měli přehodit sem. Tak, teď už to půjde sem, doufám, tady do téhle. Jedeš, nejedeš. Už jim tam dejte tu ten jíl, sakra. To sváně vyzásobují jak na schvál celou tu levou stranu teď zase, ty jo. To jsou prudiči. A potřebuji právě, aby ta pátá se rozjela taky a pak se z mnohonásobí zase o něco víc ta výroba. Tak, ale už teď jako relativně to zvládáme, furt jsme trošku pod, ale tak 10%. Jo, kam to furt vozíte? To by mě zajímalo, kam se to ztrácí. Tady je totiž 0, tady je 1, tady je 9, jasně, tady je 0 a tady je 10. No, tak to zajímavé. Máme tu asi nějaký jako drobný tunel. Tak, ale máme hlavně 6% nezaměstnanosti, což je jako docela dobré. Protože tu keramiku už jakž takž zvládáme.
Tak máme je tu, že? Jo, máme. Super. Tak, máme to tu dobře vymakaný. No a tady už pomaličku začneme teda dělat i v téhle dílně. 9, 9. Tak, tady jsou 3. Tak, možná ještě bychom mohli začít s tím mílem ještě trošku více. Tady se nám to ale nevleze. Tady jo, a pokryje to, to je dobře. Takže jo, dáme to sem. Máme 1%, takže dalšího výrobce. Tak, a tam už se dostáváme trochu do mínusu, ale to nevadí. Tak důležité je, nebo zatím to teda odklikneme, ať nám to valí na 100%. Tak, teď už se to rozjede ve velkým, ta výroba. Paráda. Tak, ještě tu pár domů teda čeká na to vylepšení, jak víme. Tak, ale zajímalo by mě, kde, protože tady všude mě připadá, že ty běžné domy už jsou, nebo jsem slepý. Tady tohle je běžný taky, taky. Jo, teď, už mě to došlo, my jich potřebujeme 32 vlastně, že? A my jich máme postavených jenom 20, tak to je jako málo, takže hodíme ještě tady takhle, aby bylo dalších, to bude 30, a ještě tu dáme teda, bychom měli dát ještě dva, takže já bych to dal třeba takhle. Tak, paráda. No a hned se to začne obsazovat a zlepšovat. Teď ale zase musíme jim najít nějakou práci samozřejmě, takže hodíme tu ještě dalšího výrobce sem a začneme taky tvořit tady. Tak, další výrobci keramiky, to potřebujeme. No výborně, a máme to 100% zajištěné. Tak a myslím si, že už můžeme být v klidu s keramikou. Paráda 32, to máme splněné taky, takže teď už jenom ten chrám a jsme hotoví. Tak ten chrám, kam my ho dáme? Jestli takhle třeba, že bychom si ho sem postavili, to by nemuselo být špatné. Tak, když ho dáme možná semhle. Jo, asi jo. Tak, ukaž, co nám to říká. Postav skladiště, jasně, to má logiku. To dáme teda asi sem, takhle. Jo, toto je, že to budu stavět já, tak to úplně jako nechci. To bych radši chtěl právě, aby to bylo předvolené, než že si to budu stanovovat já, to jako úplně nemám zájem, ty jo, takže to asi jako nechcem. Tak, škoda, takže dáme si tady tento styl. Tak, to by šlo i takto, ale necháme to asi, jo, tak to tímto způsobem možná, to je pěkný. Nebo tak, tak, takto. Super, takže teď to skladiště tu hodíme, to nám tu vyjde pěkně. A možná si ho dáme tady na tuto stranu raději. Tak tímto způsobem to máme pořešeno. Tak teď to potřebujeme ještě samozřejmě udělat teda cihelnu. Takže cihelnu možná uděláme asi dvě, nebudeme to hrotit. Tak a samozřejmě ještě teda tady by měl jít i důl na jil, půjde, nepůjde. A tady jo. Tady ne. Dobře, takže jenom jeden. A to víceméně úplně nevadí. Navalíme tam trochu velkou výrobu a se to podá. Tak. Už to vezou a už se pálí cihly, paráda. Tak dál. Tak, myslím si, že dobré. Uvidíme, jak nám to pak tady poroste, ten chrám. A máme to tu víceméně všechno využito na 100%. Jo, tady už se nám dokonce i na tržišti kupí ta keramika konečně, takže už to máme fakt zajištěné ze vším všudy. Doufám, že i ta voda je v dostatku. Tak radši dáme pro jistotu ještě jednu ženskou, ať tady chodí s tou vodou.
Tak, takhle. Dobrý. Takhle. Takhle ne. Jo, OK, tak to je zase taková. Takto a takto. Jo, perfektní, už to máme obsazené se vším všudy. Super. Tak, hezky se nám to rozjíždí. To znamená, tady už máme tři cihle, to je dobré. A tady jak to bude po osmi, se nám udělá potom aktuální nějaký dílek, který potřebujeme. Takže super. No, budeme potřebovat 358, to je docela dost. My bychom tu teoreticky to mohli vychytat tak, že bychom, kolik my tu máme, to je, my tu určitě ale ještě nejsme v takovém stavu, aby jsme mohli naplno ten jíl převážet, to je pravda. Ale máme 23% nezaměstnanosti, což je hrozně moc. Takže bychom tu ještě mohli nějakým tady šikovným způsobem si obstarat. Jo, tady to nevyjde. Možná tady v té. Zase jako se mě to nechce dávat jako důl k chlebům, jo? To jako mi připadne jako brutální. A kdybychom čistě udělali jenom ten důl někde v těch místech, potom třeba někde i tady, tady to ale asi nikde nepůjde. A už se nám to staví, koukejte na to, už to frčí. Už se práší za kočárem, už máme první. Dá se to aj nějak modifikovat, tady toto asi ne, že? Ale to nevadí. Tak bude mě takový červeno-modrý, nebo co to je. Vypadá poměrně pěkně. Tak, pro tyto účely tu uděláme jenom, anebo víte co, neuděláme, protože tu můžeme protáhnout tu cestu zde. Tak a uděláme si teda, kde to máme. Tak ten důl na jíl si uděláme tady, aspoň snížíme tu nezaměstnanost strašnou. Tak, pěkně. No a budeme to vozit do skladiště sem. To bude dobrý nápad. A tady to teda všechno zrušíme a bude to čistě jenom na dovoz. Ne cihly, tyjo, cihly nechci na dovoz. Tohle. Ten jíl, tak ten to bude na dovoz. A tady teda musíme ještě udělat skladiště samozřejmě, ze kterého to pak budeme převážet. To znamená takhle. Super, zrušit a dát tam jenom takhle, takhle. No a použijeme karavanu. A vezmeme si, že bude jezdit odsud sem. Tak a tady teda ty si hlídejte pryč, ty tam nechci. Tak a jedem. No a hned to pošlape, podívejte, už to valí, už to valí. Tak tady máme vlastně, víte, to na maximum, že jo, taky, ano. Jo, dívejte, už to jede, teď už to rozhážou tady do těch cihláren. Ty cihlárny víceméně můžeme taky ještě, nebo cihelny teda můžeme udělat taky. Tady bych teoreticky mohl tady tohle zrušit, protože mi toto spíš bude asi dělat bordel. Tak. A uděláme tak čtyři cihelny, jo. No, už se hulí z komínu, už to valí. Tady se bude hulit jenom z komína, co to je moja cihelna? To je moja cihelna. Tak, pojďme. Takže, cihly potřebujeme, ještě jich dostatek nemáme, kolik, 6, dobré, ale už to tam valí, už to vozí, je to perfektní, tak další, super. Tak, je to na dobré cestě, krásně to prčí, tyjo, tady ty keramiky, to máme teda jako nechutné množství, ale to ničemu nevadí, tak vy jste ještě úplně nevyzásobili asi všechny, že předpokládám. Ne, tady ještě nula dokonce, tady taky nula, jo, tak dobré. Kdybychom tu měli potom přebytek toho jílu, tak bychom to mohli taky teoreticky potom exportovat. A tady se nám krásně staví chrám, teď nevím, to je Inony nebo jak se jmenovala. Podívám se na cíl, na misi. Tak, počkat, Inanu, jo, bohyně Inana, tak už se jí dělá chrám. Tak, parádní. To je pěkné, to je pěkné. Tak 12% nezaměstnanost je hodně v pohodě. A už jsme si s tím tady víceméně hodně dobře poradili.
Takže jsme tu těžce bez problémů. Tak, já se mu podívám, jak to... Chybí suroviny, jasně, pracuje, pracuje. Se dívám, jak to zoptimalizovat. Jako tady by se dalo to ještě posunout takhle a hodit to sem. Tak, teď to ale musíme zase všechno jenom přenastavit. To totiž do toho šáhl a teď se mě to samozřejmě tady všechny to chudáky zmate. Tak, počkej. Takže, ale. Neboj se, odsud, sem, jo. Tak, tady to máme nastavené dobře. A tady taky, paráda. No a tím pádem tu můžeme udělat teda ještě zase drobný upgrade. Tak, prašné cesty a jdem. Tak, 7%, to znamená, že tady ještě uděláme, tady uděláme, tak a jdem. Ať se to využije na co nejvíc. No, lidí máme 3000, když máme 1 000 000, takže to je skvělý. Tak a tady doufám, že teda se to trochu nakupí pořádně a ofrčí to na maximum, protože ať ty cihly jedou, samozřejmě víc uvidíme, jak se to tu začne kupit, tak to povalí. Jo, dobré, to tady už se to začíná, dobře, hezky. Ještě uděláme ještě dalšího karavanistu. Super, tak hezky to vypadá, jak to vždycky se tak zapráší a postaví. Máme teda co dělat, kolik těch cihel ještě potřeba. 294, to si ještě počkáme chvílečku, ale už se blížíme ke úspěšnému konci. Pěkně, hezky to roste. Tak, podíváme se jenom, jak to vypadá tady. Takže tady ty chleby jsou v pohodě, mléko v pohodě, keramika v pohodě. Tady je to všecko perfektní. Tady zatím ještě to není úplně totálně vyčerpané do maxima, dokonce nějaká pšenice. Dokonce jsme nemuseli ani zavlažovat, jak jste si všimli, takže proč ne. Tak, tady furt ale ještě jako to docela stíháme, takže pohoda. Tak, tady už se to rozváží, až uvidíme, že už tu je třeba plno těch, jo, tady už je třeba plno, 10-10, tak to je super, takže tady už teoreticky jsme mohli udělat dalšího výrobce a tady tak dalšího a máme jenom 3%, což je super a to chceme. Tak výborně. No vidíte, tady je to 6, takže můžeme taky dalšího výrobce, 2% a tady 1. Tak a máme to úplně nádherně zoptimalizované ze vším všudy. Já se jenom podívám teda, jestli tu někde někdo nestrádá. Ne, vypadá, že úplně je to všechno využité na max. Je super. Značka ideál. Tak, jak to doveze, tak to zrovna všichni dělají. Takže to je to, co prostě chceme. A naše městečko jak vypadá, tak se na něho můžeme podívat z celkového pohledu. Tak to asi... To máme relativně hodně dobře optimální. No, vyrábíme všude víc, než kolik skonzumujeme, což je paráda. No, to je úplně bomba. Tak, můžeme kouknout na tu prestiž. Na to jsme se ještě nedívali. Obchod a diplomacie tady neřešíme, jo? Tady jsme sami na celém světě. Ale tady, jo, to jsou ty statistiky a tady je prestiž. Takže my tu máme průměrná úroveň domů 1, prestiž 42. Pak bude nějaká prestiž z obchodu a samozřejmě z monumentu. Tady vidíme, že budeme mít nějaké hodnocení. Super, to je nápověda. Tak, mise, produkční řetězce, to je fakt pěkně tady udělané, aby se jasně člověk mohl podívat, z čeho zlepší třeba na běžný dům, na chatrč a tak dál. Jo, chudý dům, běžný dům, to je fakt pěkně udělaný. Super. Tak, každopádně náš chrám pomalu, ale jistě začíná být největší budovou. To už bylo teda skoro na začátku z celého našeho města Uruk. No a pomaličku budeme mít teda první podlaží kompletní.
Doufám, že vám tento pohled nevadí, že to je v pohodě. Kam až se můžeme přiblížit? Takto. Jde tam, myslím, potom nastavení ještě nastavit na ještě takovéto jako větší přiblížení, ale myslím si, že už je to docela zbytečné, že takto je to asi OK. Že to není potřeba nějak hrotit. Tak, tady máme, to je spůvab. Spůvab tu žádný není. A znečištění tu teda je, kvůli tomu jílu. Ale víceméně tady u těch domečků to není tak strašné. Tady kvůli cihelnám samozřejmě ano, ale tak hold, to je daň za to, když chcete mít pěkný tady chrám. Tak, já si to asi dám, přemýšlím, takhle. Takhle, ať se můžeme dívat na ten chrám, jak pěkně roste. A zároveň, ať vidíme, jak nám zleva vozí ten jíl. Jo, tyjo, teď tam dovezli pěkné kopky, tyjo, že toho máme spoustu. Takže neskutečný výkon. Tak a máme kompletní první podlaží. A kolik nám teda zbývá? Jo, tady už se dělají schody, super, 194, takže to je pěkný. Tak, už děláme schody na druhé straně, kterou zrovna nevidíme, takže máme smůlu trochu. Tak, za chvilku teda začnou dělat druhé schody, výborně, tady z toho i něco máme, protože to je na té straně u nás, což je fajn. Tak, co nás čeká tady? O, vchod, výborně, tak tady už máme vchod. Krása. Tak a ještě další schody. Tak, co bude s tím jílem, tyjo? Dobré, karavana už to veze. A už se vylepšuje vršek, dívejte se na to, už se tam dávají nádoby krásně. Ohně. Super. Pěkně to vypadá. A ještě stále spoustu nám toho chybí. Tak, tady už to trošku musím zvednout, protože už jsem dělal druhé podlaží. No, krásně to máme rozjetý. Podíváme se na cihelny, jak jsme na tom. Tady je 10 z 10, 10 z 10, 7 a 2. Dobrá. Jako ještě bychom asi nějakou cihelnu zvládli a zase to nechci úplně hrotit. Protože máme 1%, tak ono by to zase něco někde zpomalilo. Takže necháme to asi takto rozvalit. Tak, výborně, druhé podlaží se krásně tvoří. Úplně peckovní. Tak, dobře jsme to jako vychytali. Myslím si, že tato mise ještě je docela easy. Že to zvládáme, uvidíme, jak to pak bude s tím obchodem, protože ono, tady máme i hodně peněz, těch 1500 nahoře, vidíte vedle toho září. Jo, tak tady máme 1523. Potom samozřejmě úplně nebude tak pravda a bude to čím dál náročnější. Tak a doděláme si tu hezky chrám a máme splněno. Tak, víme, jak to pěkně roste všechno. Krása, krása, 127 ještě cihel. Ale to všechno zvládneme. Cihelny jedu na plné obrátky. Keramika taky vypadá, že zvládá. Ukaž, jak to je. Jo, jo, tady je to bez problémů, tyjo. Se tu možná už i nudí, že? Tady už mají plno. Jasně, už bychom teoreticky ten jíl mohli vyvážet směrem vlastně s, jako kdyby pryč, jo. Ale nechce se mě tu zbytečně dělat asi skladiště, jo, a zase, protože by nám už chyběli lidi, teoreticky už bychom museli něco něčím nahrazovat. A nechme to asi takto. Tak, tady se nám pěkně dodělává všechno potřebné. Vidíte, bude mě druhé podlaží velmi brzy. Už i ten jíl tam začíná být v přebytcích, takže máme to opravdu na 100%. Tak, je to spíš takový malý chrámeček, teda, i když on samozřejmě je opravdu oproti těm domům je obrovský. Tak, máme druhé podlaží.
Tak, zase nějaký schody dáme, co tam taky dá jít, že? To je docela dobrý nápad. Tak, kolik ještě nám zbývá? Už je 87, no tak to bude rychlovka, protože naše cihelny jedou. Tak, tady vidíme. Aktuálně teda skladem nic není. Ale valí to dobře. Tak, další schody. Kně. Jo, mně se to víc líbí, no, jak to tak pěkně roste jako samo, že do toho nezasahuju. Aspoň i vidím ten design těch tvůrců, jak to navrhli a nějakým způsobem vylepšili. Jako ze svého pohledu, jo, že to třeba si netvořím sám, to tu taky ta možnost je, ale ono je to takový, já nevím, mně se třeba líbí právě, ať se to takto samo staví, že se mi to líbí víc. Ale neříkám, že někdy si to neskusíme, svůj chrám, jak se nám bude líbit individuálně. No, všeho máme poměrně velký přebytek. Vidíme, že keramika 60, mléko 54, 87 chlebů, takže úplně bomba. Jenom ty cihle samozřejmě nejsou, ale protože zrovna využíváme. No a děláme třetí podlaží. Tak, dobré, dobré, že ty cihelny už jedou víceméně na 100 pro. Takže to jsem rád. Tak. A ty karavany tomu hodně pomáhají, že vám to dostanou z toho města na druhou stranu, což by normálně nešlo, jak je to tu jakoby udělaný a zařízený. Takže za to můžeme být rádi. Třetí podlaží. Určí. Paráda. Ně. Tak, teď jsme stále na maximum všeho. Máme dost těch kostí, brďo. O, i pšenice, tyjo, tak jako hodně dobře využité. Paráda. Tak, kolik ještě nám zbývá? No, už je on 30, dívejte se na to, jak jsme s tím pohnuli, super. Tak, uvidíme, co tam ještě teda vymyslí. V rámci designu. Tady se nám totiž udělá to třetí podlaží. Tak co teď? Tak nějaký schody, dobře. A dál. Tak to bude asi vchod, ne nějaký. Jo, je tam, ano, je tam takový vchod nahoře. Tak další schody. Nic netvoří zatím. A už, dobré. Tak, toto vypadá, že už je ta poslední věžička. A už se dostáváme do finále. Dokonce jinak zbarvená. A chrám Inanny bude hotov. Tak, dobré. A je to tam, mise splněná, výborně. Máme další dva achievementy. A máme hotovo. Takže příště nás čeká kultura Jemdet Nasr. To bude tady v těchto místech, jak vidíme, někde mezi řekama Eufrata Tigris nebo Tigrit. A já teda určitě se budu zase těšit při dalším díle s vámi. Naviděnou, zkuste ještě přežít tu chvilku, než vyjde další díl, a podíváme se teda potom příště už na cíle, že budeme třeba získávat i nějaké peníze, evidentně dokonce i prestiž, to jsme ještě neřešili, máme tu i Willy, no má nás teda čekat pěkné překvapení, takže já se budu těšit a mějte se, nazdar!